S nástupem 20. století se začali odborníci zajímat o to, jak snížit úmrtnost novorozenců a jak pomoci matkám, které se ocitly ve složitých sociálních podmínkách. Pohled na potřeby matek a dětí se měnil pomalu, ale přece. Zatímco dříve chodili do porodnic rodit hlavně svobodné matky, které doma neměly vhodné podmínky k porodu a většinou ho potřebovali utajit, případně dítě rovnou přenechat k adopci, postupně tahle zařízení získávala na prestiži. Porody v domácím prostředí po staletí zajišťovaly porodní báby, ale ty najednou začaly vytlačovat odborně vyškolení lékaři a zdravotní sestry. Heslo vše pro dítě se uplatňovalo zvlášť po vzniku samostatného Československa v roce 1918, kdy se budoval úplně nový zdravotní a sociální systém. Velkou zásluhu na rozvoji porodnic a kojeneckých útulků měl spolek Československá ochrana matek a dětí, který se rozhodl řešit vysokou úmrtnost kojenců. Umíralo jich až 25%. Na vině byly jak špatné hygienické podmínky v rodinách, tak i sociální situace a nedostatečná diagnostika. Nikdo se nezajímal o stupeň těhotenství rodiček a ty tak mnohdy porodili zcela nečekaně na ulici nebo na poli. Teprve ve 20. letech vznikaly státem financované nemocnice, porodnice a nalezince, v nich se již uplatňovaly moderní lékařské metody. Například v roce 1920 stát zakoupil nervové sanatorium doktora Šimsy v Dolní Krči v Praze, který tvořilo 7 krásných secesních budov a rozlehlý park. O 2 roky později tady začala fungovat nemocnice a útulek pro děti a kojící matky. Dojet se sem dalo za 8 minut vlakem z Wilsonova nádraží na nádraží Krč nebo tramvají číslo 14 na Kačerov a pak 2 stanice autobusem. Dnes areál v Sulické ulici slouží jako kojenecký ústav při Thomayerově nemocnici. V ústavu mohlo být umístěno až 90 dětí a 45 rodiček. Samozřejmostí byla bezplatná lůžka vyčleněná pro opuštěné kojící matky. Jinak se tu ale za stravu, ubytování, topení a běžné ošetřovatelské úkony platilo. Pokud měla matka s dítětem samostatný pokoj, stál je každý den 94 korun. V areálu byla také ozdravovna pro děti s tuberkulózou. V jiném pavilonu sídlila mateřská škola, internát pro sestry a dětská poradna. Ústav měl svou vlastní laboratoř pro různé druhy vyšetření, rentgen, přístroj pro světloléčbu a elektroléčbu, operační sál i mléčnou kuchyni. Pod patronací spolku Československé ochrany matek a dětí fungovala i porodnice na Štvanici, která musela v roce 1978 ustoupit výstavbě tenisového areálu. Jedním z posledních dětí, které si tu narodili, je dnešní známá herečka Tereza Kostková. K porodnici patřila i menší vila na Lezince, odkud si v roce 1937 odnesl slavný Kristián Oldřich Nový holčičku, kterou adoptoval a postaral se o ní až do její dospělosti. Vila dnes slouží k různým divadelním produkcím. Díky dobovému ceníku víme, že majetnější rodičky, ubytované v jednolůžkovém pokoji, platili za porod 880 korun, ty méně movité 400 až 660 korun s tím, že museli doložit potvrzení o majetkových poměrech. Mzda asistentky v té době činila 300 korun měsíčně. Prodavačka tehdy měla 600 korun, účetní 1200 korun. Většina žen ale byla v domácnosti a o finance se staral manžel. Slavná porodnice v Londýnské ulici v Praze byla původně sanatoriem doktora Josefa Záhorského a doktora Jana Jerjeho. Každá rodička dostala při odchodu památníček mému dítěti s podpisy ošetřujícího personálu, který obsahoval reklamy na zboží vhodné pro matky s dětmi. Ale byly tam i stránky, kam měly maminky zapisovat údaje o svém potomkovi. Tato porodnice sloužila až do konce 80. let. Mezitím byla rekonstruována a rozšířena o další činžovní domy. Narodila se v ní třeba herečka Jitka Zelenohorská nebo Gotova první dcera Dominika.
Po restitucích tady vzniklo Centrum laserové a estetické medicíny.